Minecraft, jedna z nejznámějších her na celém světě, poprvé spatřila světlo světa 17. května roku 2009. Původně na samostatné hře pracovala jen malá skupina herních vývojářů v čele s Markusem Persnem, teď už více známý pod přezdívkou Noč. Již od samostatného začátku ho hromada lidí po celém světě hrálo, ale k nám do CZSK YouTube scény se poprvé dostal až okolo roku 2011, kdy Krafák vydal první díl nové série z Minecraftu. Krafák by se u nás mohl považovat za otce českého Minecraftu, protože většina lidí na YouTube začala natáčet videa jen kvůli němu, a to ne jen čistě Minecraft. No a v roce 2013 se stalo toto. Ahoj, zdraví vás Minecrafták u úplně nový série Let's Playe, tentokrát ne z takového klasického singleplayeru, ale z, nechci úplně říkat multiplayeru, ale je to tak. Tohle to je takový malinký server, teď je ráno, dneska tady nikdo není, kromě mě, a je to takový, jakoby, že prostě sem pozvu nějaký kamarády a respektive já jsem spadl do díry, respektive spíš pro let's playery, aby tady měli klid a mohli si zahrát a třeba něco natočit. A tímto okamžikem začal jeden z nejznámějších a nejúspěšnějších Minecraft serverů u nás. A ano, mluvím o serveru Mainuj. Jak už Krafák říkal, na serveru byli ostatní youtubeři nebo jeho kamarádi, mezi které patřil například House, Vedry, Pedro, Jirka Král, Gamer, Nakashi a mnoho dalších známých youtuberů a hromada již neaktivních youtuberů, jako byl například Ježich. Hromadě členů Mainuj přibyla hromadu nových sledujících, takže se jednalo o velký hit, protože předtím tu nic takového ještě zdaleka nebylo. Hromada lidí stavila na Mainuj epické stavby a takový House se zde naučil dělat se redstonem. Jenže pomalu sláva serveru Mainuj upadávala, až původní server bohužel na dobro skončil. Po tomto projektu už si každý tvůrce jel to svoje, dokud Gamer s Mentem nevydali tohle legendární video z úplně nové módované série. What's up? Vítejte... Počkej, co? Já to zapomněl. Zapomněl. What's up? Zdravíme Všechny gamerovce a gamerovkyně, u nové série, která se jmenuje Čarovný Minecraft s Mentem a Gamerem. No a tímto začal všemi známý a uznávaný čarovný Minecraft. Rychle se stal nejúspěšnější sérií Gamera a Menta a všichni na to dělali fanarty. A ano, i já mám několik. Každý díl této série by byl zábavný a lidi to bavilo. Samotná série měla 60 epizod a bylo vidět, že si to ti dva užívají a lidé taky. Gamer s Mentem ve svém světě měli taky hromadu nádherných staveb a doteď se odřeší kauza, kdo zabil Perana při dovozu z Twilightu do stáje. Jenže na konci 60. epizody Gamer řekl tohle. Je to například jeden z důvodů, proč teďka delší dobu nebyl čarovný Minecraft. My jsme se totiž rozhodli, že sérii Čarovný Minecraft ukončíme 60. dílem, a to zabitím draka. A ten moment právě teď nastal, takže oficiálně ukončujeme sérii Čarovný Minecraft. Ano, je to tak, ale určitě to není důvod ke smutku. Nebuďte z toho tak smutný, jak my dva, protože tím, že končí tato série, zase jiná brzo začne. My jsme si s Gamerem to natáčení hodně užili, a to hlavně díky vám, protože jste nám psali ty super komentáře, lajkovali jste videa, psali jste nám zprávy a hlavně bez vás by ta série prostě nebyla taková, jaká je. Tímto okamžikem skončila v roce 2015 tahle legendární série. A slyšeli jste Menta, jak říkal, že brzy začne série zcela nová? Tak ano, stalo se a Gamer sestavil úplně nový modpack zvaný Futurecraft, což je doposud druhá nejznámější série Gamera a Menta a zároveň druhá nejpopulárnější hned po čarovném Minecraftu. Futurecraft si oblíbila hromada lidí a tím vzniklo hned 123 epizod a celá série trvala 4 roky. Jelikož svět byl modovaný, tak zde je několik ukázek, abyste si připomněli staré časy nebo abyste viděli, jak tu v tou dobu vypadalo. Bože, to je ropa! To je fialová voda! Wow! Funguje to, jej! Nej to pas, že ne?
Stop. A uděláme to jako velkou obří ovci. Takhle dobrá. Jenže 123. epizodou série skončila a vznikla opět nová. No dobře, tato série probíhala, když se Futurecraft natáčel, ale já jsem to dal takhle za sebou. A bavíme se samozřejmě o sérii Edru, kterou natáčel Ment a lidi dost bavila, jen neměla takový úspěch, jaký se očekával, a proto vzniklo jen 11 dílů. Ale mě osobně tato série velmi bavila a všem ji vřele doporučuji. Za tu dobu nám tady vyrostla velká spousta Minecraft serverů pro hraní miniher, jako je Quaplay, který již nefunguje, nebo Gamerovy SGčka. Samozřejmě serverů je tu více, ale dal jsem se jenom ty nejpopulárnější a nejhranější. Okolo roku 2018 nebo 2017 skoro každý Minecraft youtuber natáčel minihry. Mezi skvělá videa patří Gamerův Build Battle, Hide and Seek, Annihilation, Party Games a mnoho jiných. Jenže pak se zde zrodila legenda, bez které si ten YouTube, co dneska už je, nedokážu ani představit. Dobrý den, dámy a pánové. Ano, Sir Yakary, který začal natáčením pastí na UAC ranech, kde chytal známé youtubery, jako je Marvex, Vita, Dazer a několik jiných. Po pastích dělal soutěže 100 hráčů, kteří museli překonávat různé překážky. Později vydával Minecraft Hardcore až do posud. Prostě Yakary je legenda, obzvlášť jeho začátky byly bomba. Po tomto období přišlo ještě několik méně úspěšných sérií Gamera a Menta, například Svět draků, který má 82 epizod, a zajímavost je, že už jsou to 3 roky od vydání posledního videa, ale ještě nikdo z kluků neřekl, že je to definitivní konec této série. Pak si Gamer natočil další modovanou sérii s Pedrem, zvanou V říši divů, která měla 62 dílů, ale už to nebylo takové, jaké dříve. Jenže pak z ničeho nic Gamer vytvořil nový youtuberský server bez modu na verzi 1.16, kde byl nově vylepšený Nether. Server měl přibližně 30 hráčů a každý z toho dělal videa nebo streamoval. Celý tento koncept serveru měl být novodobý Mainuj, o kterém už tu padla řeč. Mezi nejznámější členy patřil třeba Ment, nebo tu byl dokonce Krafák. Miner byl velký hit u diváků, takže hromada tvůrců získala nové odběry. Hráči zde měli opět velkolepé stavby, především Kraf nebo Nakashi. A ano, mluvím o serveru Miner. Jenže mezitím se zde objevil youtuber Trospy, který se účastnil Yakaryho eventů a díky tomu si dokázal vybudovat kanál. Pak natočil video, kde se chce dostat na Miner, ale díky jeho chování byl odmítnut. A z toho důvodu založil Trospy SMP, kde byli menší tvůrci jako Hestreng nebo Maty. Zde se více sázelo na roleplay, takže každý měl svoji osobnost a byly zde války a ničení staveb. Po velmi úspěšné první sezóně Mineru Gamer udělal druhou sezónu, která běžela na verzi 1.18, kde byl upravený terén a hory. Ale bohužel i přes pozitivní ohlasy druhá sezóna už nebyla tolik úspěšná jako ta první, i když měla to svoje a bylo zde o dost více youtuberů nebo streamerů. Následně Trospy otevřel druhou sezónu Trospy SMP, která již neměla moc úspěch ani moc velké ohlasy, i přesto, že mě dost osobně bavila, tak bohužel skončila. Gamer v posledních letech začal více experimentovat s módy na serveru a tak vznikla třetí sezóna Mineru, a to Miner Plus, což byl normální Miner jen s velkou hromadou módů. Zhlédnutí překonala druhou sezonu, ale na první už fakt neměla. Tato série nebyla až tak úspěšná jako ta první, ale i tak by se dalo říct, že to byl velký hit. Mezi jiné přišli noví členi, jako byl Yakary nebo Maty, jenže po několika měsících server opět skončil a nový už se zase chystal. No a v březnu roku 2025 vznikl nový Miner a tentokrát Skyblock. Všude po mapě je hromada skyblocků, takže je zde i hromada módů a hráči si zde dělají cesty mezi ostrovy nebo si vytváří vzducholodě či nějaká jiná auta. No a tímto jsme se nějak dostali do přítomnosti a uvidíme, jaké nové projekty dostaneme nadále. No nic, bohužel je toto video u konce. Já budu nesmírně rád za like, protože tak mi dáte, že se vám toto video líbilo, a samozřejmě za odběr. Já se loučím a vidíme se příště u nějakého jiného videa. Zatím čau.